oslavy 100 let univerzity se nenechal ujít ani její dosluhující rektor Mikuláš Bek. Ten je teď s námi ve studiu. Dobré odpoledne. Dobrý den. My máme oproti Univerzitě Karlově jistý handicap v té délce existence. Přesto, když bychom se chtěli srovnávat, myslíte, že už kvalitou vzdělávání a třeba i celosvětovým renomé se můžeme vůbec porovnávat? Já myslím, že určitě ne v celosvětovém renomé. Tam Univerzita Karlova má prostě náskok mnoha staletí a je to také univerzita v hlavním městě, což jako vytváří další určitý významný bonus z hlediska reputace, ale řekl bych, že v oblasti výzkumu jsme Univerzitu Karlovu v mnoha oborech dohnali a troufám si říct, že v řadě studijních oborů jsme možná lepší. Jak velký kus naše univerzita za těch 100 let ušla? Možná jaké byly ty významné milníky? Tak byla to cesta vlastně hodně klikatá, protože ty první ambice státu spojené se založením druhé univerzity se naplňovaly jenom stěžka. Ty původní plány počítali s tím, že poměrně rychle vyroste nový univerzitní kampus pro univerzitu. Z toho potom nakonec sešlo. Podařilo se postavit za první republiky jenom budovu právnické fakulty a univerzita dlouho zůstávala v provizoriích. Pak po roce 1948 ta situace také nebyla dobrá, protože ten komunistický režim v zásadě preferoval technické obory, rozhodně nestál o to, aby sílili obory humanitní, společenskovědní a ani základní výzkum v oblasti přírodních věd nebyl tak úplně v centru jeho pozornosti. A to vedlo k tomu, že univerzita vlastně zůstávala až do roku 1989 poměrně malou institucí. Teprve po roce 90 vlastně dochází k tomu rychlému růstu a rozvoji. Takže ta historie nebyla vůbec jednoduchá, když teď ale skočím do současnosti. Více než třetina studentů nedokončí bakalářské studium. To jsou výsledky výzkumu, který vy jste sám prezentoval letos v březnu. Čím to je a jak tu úspěšnost zlepšit? Ten fenomén má řadu příčin a řadu podob. Část těch studentů sice nedokončí jeden obor, ale pokračují na jiném oboru na univerzitě. Takže vlastně spíš provedli nějakou odloženou volbu toho konkrétního oboru a nějakou dobu se na univerzitě vlastně rozhlíželi. To je ta méně škodlivá část studijní neúspěšnosti. A pak je tam část studentů, kteří opravdu se hodně spletli, nejenom v oboru, ale možná i v instituci a neodhadli svoje schopnosti a ti skončí a vlastně úplně nevíme, co se s nimi dál stane. A to je typ studijní neúspěšnosti, kterou bychom rádi co nejvíc snížili. Jednak tím, že se snažíme měnit nastavení přijímacích zkoušek na mnoho oborů, tím, že jsme také zjednodušili strukturu bakalářských studijních programů, do kterých budou nastupovat studenti od tohoto akademického roku na podzim. A také jsme se snažili rozvinout poradenství pro ty studenty, kteří během toho prvního semestru čelí nějakým studijním obtížím. Často se mluví o tom v souvislosti, jak jste zmínil, přijímací řízení s tím, že by se mělo stížit. Je to skutečně to řešení a vyřeší to tu takzvanou úmrtnost v prvním ročníku? Já bych neřekl úplně stížit. Já bych řekl, že potřebujeme nastavit přijímací řízení, které bude lépe identifikovat nejenom studenty, kteří mají nějaké obecné studijní předpoklady, ale také motivaci pro konkrétní studijní program. Taková motivace se prokáže nejlépe třeba účastí v olympiádě, v nějaké studentské středoškolské soutěži nebo nějakou dobrovolnickou aktivitou. Takže bychom měli co nejvíc zohledňovat i jiné typy předchozích výkonů, nejenom test studijních předpokladů. Je tedy cílem co nejvíce eliminovat přijímání těch studentů, kteří třeba jdou na vysokou školu jenom kvůli statusu studenta? No, nebo těch, kteří vlastně jsou v omylu, pokud jde o volbu oboru. To bychom se měli pokusit změnit. Vy jste byl rektorem 8 let. Jaké priority jste si v roce 2011 vytyčila? Povedlo se vám všechny naplnit? Asi se mi povedlo naplnit ty zásadní priority. Tou první bylo výrazné snížení počtu studentů tak, abychom mohli zajistit kvalitní studium. Já když jsem nastupoval jako rektor, tak jsme měli 43 tisíc studentů, respektive studií aktivních. Část těch studentů studovala třeba dva obory. Dneska je to o 10 tisíc méně. Také jsme měli poměrně vysoký počet studentů, kteří připadali na jednoho učitele. Dnes jsme někde pod 20 studenty na učitele, což je zcela mezinárodně obvyklé číslo.
ten druhý cíl se týkal zlepšení vědeckého výkonu univerzity a i tam se podařilo významně univerzitě dosáhnout lepších výsledků. My každoročně sledujeme, kolik našich publikací se umisťuje v těch nejlepších časopisech a ten podíl se výrazně zlepšuje. Takže ty dva základní cíle jsme dosáhli. Přesto je tam nějaký, který se naplnit úplně nepovedl a který třeba budete teď předávat svému nástupci? Ono, všechny ty cíle jsou vlastně nad nekonečno, protože vlastně ve všech případech stojíme v nějaké soutěži, často mezinárodní. Takže to, že jsme se zlepšili v poslední době ve vědě, neznamená, že nám to vydrží na dlouho, budeme se muset zlepšovat dál, protože nám mezi tím vyrůstá konkurence na mnoha stranách. Takže je to vlastně takový věčný rektorský úkol snažit se vytvořit podmínky pro to, aby se univerzita zlepšovala. Váš nástupce Martin Bareš tady bohužel dnes není, je na zahraniční cestě. Přesto kdybyste mu mohl alespoň takto prostřednictvím tohoto vysílání něco vzkázat, popřát do těch jeho budoucích a do toho budoucího čtyřletého funkčního. No, já mu samozřejmě přeji, aby v tom rektorském křesle uspěl, protože ten začátek nebývá jednoduchý. Ono, i když člověk je třeba nějakou dobu prorektorem nebo děkanem, tak ta finální zodpovědnost rektora je typ zátěže, na kterou se člověk musí adaptovat. Takže já mu přeju, aby uspěl v tom adaptačním období prvního roku a zároveň musím říct, že je to člověk, kterému já velmi důvěřuju a jsem přesvědčený o tom, že bude dobrým rektorem. Když se vrátím zpět k vám, vy jste se v samém závěru vašeho funkčního období rozhodl vstoupit do politiky. Co vás k tomu vedlo? Bylo to to, že už vám přišlo, že vzdělávací politika se nedá ovlivňovat z postu akademika nebo třeba vyučujícího? Já bych řekl, že já jsem vlastně do jisté míry náhodou se dostal poměrně záhy jako rektor do občasných sporů s prezidentem, případně s premiérem a některými ministry, když jsem hájil nezávislost a autonomii univerzity. A tím jsem si poměrně rychle začal uvědomovat rizika, která se v České republice objevují pro takový ten zdravý společenský demokratický vývoj. A vlastně dost přirozeně jsem postupně stále víc vstupoval do té veřejné diskuse, takže to moje angažmá jako senátora v tom posledním půlroce je vlastně trochu přirozeným pokračováním téhle role. Jak důležitá je možná ta autonomie státní univerzity? Já jsem přesvědčený o tom a ukazují to nejrůznější mezinárodní srovnání, že pro takové ty klasické univerzity, jako je naše, je opravdu nejlepší, když se stát příliš nevměšuje do jejich vnitřního chodu. Nesnaží se rozhodovat o tom, kdo bude a kdo nebude profesorem, nesnaží se stanovovat příliš detailní cíle třeba v oblasti výzkumu. Stát má nastavit nějaké motivační nástroje financování a kontrolovat občas kvalitu toho, jak dobře vzděláváme studenty, to je jeho právo. Ale neměl by podléhat takovým těm svodům mikromanagementu, kdy se pokouší ministři řídit vysoké školy až na úroveň jednotlivých studijních programů a stanovovat nějaká směrná čísla a podobně, což se v řadě zemí tu a tam děje. A i v České republice takové tendence můžeme pozorovat. Autonomie, svoboda univerzit je prostě podmínkou pro to, aby mohly dobře fungovat. Já si na závěr dovolím takovou zákeřnou otázku, teď už to můžete říct, končíte funkci rektora, která fakulta je ta nejlepší? To já opravdu říct nedokážu. To je na té funkci rektora vlastně poměrně diplomaticky náročné. Vy nahlédnete jak ty dobré, tak ty horší stránky jednotlivých fakult a pracovišť. A vlastně ten váš obraz té univerzity je docela barvitý. Takže já si myslím, že na každé z našich fakult najdeme věci, které jsou hodné následování, můžou být příkladem pro ostatní. A občas také věci, které by bylo lepší rychle odstranit. Já vám moc děkuji za rozhovor a i když jsme se odpověď na tuto otázku nedozvěděli, tak i tak díky, že jste byl hostem našeho vysílání. Krásný den.